Zase někdo jde pryč. Kam jdete? Možná zase začíná nějaká střevní chřipka nebo co? A zrovna tady, viď? Z první řady. Pan Vodvárka tady zůstal, no, tyhle ty... Jste se s nima pohádal nebo co? Buď zírá. Jste zírá na tu paní? Dneska je významný úterý. Musk startuje tuhle raketu. Je první rozhovor prezidentských kandidátů v tom, v Americe, v televizi. No a u nás poprvé Vodvárka vyhnal lidi z divadla.